Takže čus lidi, vítám vás u toho živce a dneska je to opuštěná budova v Řecku. Tady bych se mě tak tady skákají vlny. Tady je to fakt obrovský sluníčko a můžete vidět tady skákají z náma vlny. To je mega, to je strašně. My máme nějaký první opuštěný objekt. Tady všechno je opuštěné, všechno to není, ale tohle asi už je. Tsunami. Zemětřesení. Bylo tady hodně zemětřesení. Tady je nějaké auto. Co si půjčíme? Wow. Taky. Ne, já chci asi. Já vím, já vím. Já už se najedu na pík. Aha, no, se te... Hej, ale to je hodně. Hodně. Myslím, že to hodně hodně, ale ani už moc ne. Hej, u toho píchá všechny ty rostlinky. Mají nějak blbě udělaný tady. Jo, to je někdo si to provodil. Jau. No, ale. A jo. Jsi na hodu ještě. No, díky. Bych to udělal pro chvíličky, ale já se zase nechci propadnout, víš co? Tam je dvou celý tenhle, co se to právě. Promiňte, že umění, ale ono to je jako prvníma pouká. Jasně, jasně. Já to je jako to je lidové, ale o můj bože, to je hodně. Vždycky taky. Tam je to jenom jen propadené. To je krásný tohle. Oh, tak to říkám vlny. To říkám vlny. Tak to je tsunami, ne? Ty vole. Tsunami. Ty krá. Můžete vidět i celý okolí. Hej, tak to je mega epic. To. Tak to jsem ještě neviděl. Vole, tady mohli k tomu, vole. Je to mě ostříká, vole. To se nevidím. Jdem podívat. Jí, vole. Hej, tak tady má bezdělák pohodlíčko, jsme si tady bydlí ve baráčku, kde tady má moře. Vítr jako kráva, ale to nevadí. Woo!